Následující pořad obsahuje názorné vyobrazení násilného pravěkého souboje. Doporučujeme jeho sledování zvážit. V celkovém srovnání to byli nejkrutější dinosauři, kteří kdy na Zemi žili. Vědci je nazývají Deinonychus. Vy je znáte jako raptory. Když si to chce rozdat, ale tento prohnaný masožravec s obrovským, 10x větším dinosaurem, jde o smečkové zabíjení. Byli to první bojovníci na Zemi. Vrcholní predátoři. Nové objevy a forenzní věda rekonstruují pravěké umění boje. Prima uvádí Jurské bojiště. Tlupy zabijáků. Vraťme se více než 100 milionů let do minulosti. Evropa, Asie, Afrika a Severní Amerika se rozbily na rozlehlé ostrovy unášené proudem. Je období spodní křídy. Hřmí neustálá sopečná činnost, chrlící do vzduchu miliony tun oxidu uhličitého a zvyšující globální teplotu. Výbuchy zároveň vytvářejí hřebeny vystupující stovky metrů ze dna oceánu. 40% pevniny je zatopeno. Voda vytváří západní vnitrozemské moře, jímž protéká ze severního ledového oceánu do Mexického zálivu. Severní Amerika je rozdělena na dvě části. Na konci jurského období ze země postupně mizejí velcí dinosauři jako Allosaurus či Ceratosaurus. Jejich místo zaujímá nový druh, schopný se lépe adaptovat na dramatické změny životního prostředí, rostoucí vlhkost a teploty převyšující 38 stupňů. Na místě dnešního státu Montana putují zrádným skalnatým terénem obklopeným hustými pralesy stáda obrovských bíložravců. Ideální kořist pro koordinované zabijáky. O 115 milionů let později. Místo nedaleko města Bridger v srdci Montány. Paleontolog John Ostrom v poslední letní den pátrá po skamenilinách. Nemá tušení, že toho dne učiní jeden z nejvýznamnějších objevů těl dinosaurů. Náhle si všimne, že ze země činí řada lesklých černých kostí. Využije té trochy světla, která zbývá, a se svým pomocníkem začne vyhrabávat co nejvíc kostí. V tom najdou jednu nezvyklou. Mezi fosiliemi byl silně zahnutý srpovitý dráb. Kosti patřily predátorovi. Ostrom odkrývá další kosti. U každému dochází, že tohle není jen tak nějaký predátor. Že je to Deinonychus, raptor. Deinonychus patří do čeledi dinosaurů přezdívaných raptoři. Vědecké pojmenování zní dromeosauři. Raptoři mají dva znaky, které je odlišují od ostatních predátorů. Za prvé stavbu ocasu. Ten jim zpevňovala řada propojených kostěných tyčinek, které jaksi fixovaly obratle. Tento pevný ocas sloužil jako vyvažovací tyč. Dinosaurus dokázal hbitě měnit směr, uměl skákat, vyskočit do vzduchu, byl úžasný. Nejvýraznějším znakem raptora však byl vražedný dráb na noze. Je to velikánský dráb na druhém prstě na každé noze, který raptor při chůzi držel vzpřímený. Když však spozoroval kořist a skočil na ni, tento dráb fungoval tak trochu jako pas na myši. Stočil se dopředu a dinosaurus zvíře rozpáral, přičemž se na něm držel. Myslím si, že mezi dnešními zvířaty bychom nenašli žádné, které by se Deinonychovi mohlo rovnat. Kdybychom nicméně smísili vlastnosti tasmánského čerta, rosomáka a dravého orla, myslím, že bychom dostali obecnou představu o tom, jaký pravděpodobně raptor byl. Ostromův tým poté učinil další pozoruhodný nález. Vedle raptora ležela druhá kostra. Dva raptoři vedle sebe. Kosti tohoto raptora však byly rozdrcené. Důkaz vážného poranění.
pokračují v kopání. A pak jen o pár metrů dál učiní další objev. Třetí kostra. Také s rozdrcenými kostmi. Paleontologové si uvědomili, že tu došlo k souboji, do něhož se zapojili minimálně tři raptoři. A všichni tři byli rozdrceni. Když najdete velký počet dinosaurů stejného druhu pohromadě, je celkem evidentní, že všichni zemřeli ve stejnou dobu. U bíložravých dinosaurů je to poměrně běžné, u predátorů výjimečné. Nález skupiny deinonychů je nádherným důkazem smečkového lovu. Zahrabaného jen o pár metrů dál pak našli roztaženého ve smrtelné pozici čtvrtého raptora. Došlo jim něco senzačního. Odehrál se zde souboj, v němž bylo zapojeno více raptorů. Byla to pravěká smečková vražda. Paleontologové si vždy kladli otázku, zda raptoři lovili ve smečkách. Nález těchto čtyř deinonychů doktorem Ostromem ji zodpověděl. Tito raptoři žili a zemřeli jako skupina. Raptoři byli poměrně malí dinosauři. Nebyli vysocí ani jako dospělý člověk. Na výšku měli 150 cm, na délku 240 a vážili asi 70 kg. To, čeho se jim ale nedostalo v rozměrech, si víc než vynahrazovali zbraněmi. Doktor Ostrom záhy identifikoval tři smrtící zbraně, které v souboji použili. Tou první byly zuby. Tyto zuby jsou zahnuté dozadu. Takové zuby jsou uspůsobené uchvátit a zadržet zvíře, které se snaží utéct. Zuby jsou nejen dozadu zahnuté, ale také na obou hranách pilovité, tlama plná stejkových nožů. Fungovalo to tak, že zvíře chytili, zakousli se a pak škubli hlavou dozadu. V tu chvíli všechny ty drobné zuby působily jako pilovité háčky a jednoduše vyrvali z kořisti pořádný kus masa. I když byly jejich zuby hrozivé zbraně, stejně významné byly v boji i drápy na předních končetinách. Jsou hodně podobné kočičím drápům. Mám za to, že je používali stejným způsobem. Byly to nesmírně ostré nástroje, způsobující velké bolesti. Jedna zbraň ale tohoto dinosaura od všech ostatních masožravců odlišovala. Vražedný dráp. Ten dráp na noze byl vražedný, ale jak ho používal? Šel ostatním dinosaurům po kotnících? Ne, aby ho využil, musel vyskakovat a sekat do obětí, aby je nakonec rozerval. Typickým znakem dromeosaurů, tedy čeledi, do níž Deinonychus patří, je tento obrovský vražedný dráp na noze. A i kostěná část drápu byla dlouhá asi 10 cm. Za života na něm měl ještě jakýsi obal jako nehet. Byla to tedy vskutku působivá zbraň. Doktor Larry Bittmer z Ohajské univerzity prozkoumal pomocí tomografu jejich mozkovny. Dospěl k závěru, že členové čeledi raptorů měli vynikající zrak. Prošetřil jsem tomografem řadu skamenělých lebečních kostí Deinonycha. V podstatě všechny, které mi prošly rukama, abych získal představu o tom, co měli v hlavě. Uvnitř lebky v mozkovně Deinonycha vidíme rozšíření zrakového centra. U primitivnějších dinosaurů jsme nijak zvětšená centra nepozorovali. Z toho vyvozujeme, že byl pro Deinonycha, Utahraptora i ostatní raptory zrak velice důležitým smyslem. Byl evidentně hlavní součástí jejich lovecké strategie. Měli tak bystrý zrak, že odborníci dokonce museli zvažovat, zda nepoužívali noční vidění. Měli v mozku hodně velký zrakový lalok. Není tedy důvod se domnívat, že nedokázali lovit v noci. Neznamená to ale, že se na to omezovali. Takový dokonalý zrak nebyl užitečný jen v noci. Znamenal ohromnou přednost i za omezené viditelnosti. Viděli i v období sopečné činnosti nebo za bouří, kdy ostatní tvorové neviděli vůbec. Stejně jako dnešní kočkovité šelmy využívali velké oči k lovu v noci. K nočnímu lovu byli tedy dokonale uspůsobeni. Tomografické vyšetření odhalilo další poznatek. Raptoři z tohoto bitevního pole byli neskutečně mrštní.
Domníváme se, že se toto zvíře pohybovalo s velkou dávkou obratnosti. Je pro mě tedy zajímavé pomocí tomografu v lebce prozkoumat, jak vypadá jeho vnitřní ucho. V něm totiž sídlí rovnovážný orgán těchto zvířat a otázkou je, jestli měli smysl pro rovnováhu, kterému odpovídají ostatní části kostry. A odpověď je kladná. Měli takovou strukturu vnitřního ucha, která odpovídá představě, že šlo o velice aktivní mrštná zvířata. Když se pak Whitmerův tým zaměřil na vnitřní zvukovody, objevil něco zarážejícího. Raptoři dokázali zachytit nízkofrekvenční zvuk. Bylo velice vzrušující, když jsme při tomografickém zkoumání Deinonycha v zadní části lebky okolo mozkovny nalezli rozsáhlé dutiny, které nám přišly hodně nezvyklé. Proč měli v lebce tolik volného prostoru? Byly to v doslovném smyslu prázdné makovice. Ukázalo se, že tento hodně velký prostor, nacházející se ve středním uchu, přímo v bubínku, má vliv na ten druh zvuku, na které jste potenciálně citliví. Potenciálně zajišťuje větší citlivost na zvuky nízkých frekvencí. Je tedy možné, že Deinonychus, ale i řada dravých dinosaurů jako Tyrannosaurus rex a další, kteří měli s uchem spojené tyto rozsáhlé dutiny, ve skutečnosti nejspíš využívali nízkofrekvenční zvuky. Ideálně k zachycení pohybu nebo činnosti zvířat, která byla hodně daleko nebo byla mimo jejich dohled, a nebo byla nezjistitelná čichem. Jejich sluch a citlivost na nízkofrekvenční zvuky, což je něco, co bychom nikdy neobjevili bez tomografu, nám tedy nabízí jedinečný náhled do biologických procesů a loveckého chování některých druhů dinosaurů. Proč by malý dinosaurus jako raptor potřeboval schopnost slyšet nízkofrekvenční zvuk? Objev dalšího dinosaura na nalezišti hádanku vyřeší a dokreslí obraz pravěkého smečkového zabití. Na vyprahlém svahu v nehostinné krajině v Montaně objeví skupina paleontologů místo 115 milionů let staré bitvy. Leží tu čtyři vražední raptoři, rozdrcení neznámou silou. V tom další stopa. Během dalšího ohledávání naleziště odhalili paleontologové jen pár metrů od smečky raptorů roztroušené ostatky ještě jednoho dinosaura. Toto však nebyl raptor. Byl to velký bíložravý dinosaurus, zvaný Tenontosaurus. Tenontosauři byli obrovští bíložravci, vysocí přes 2,5 metru a vážící víc než tunu, tedy 10x víc než raptor. Jak ale mohou badatelé vědět, zda měl tento Tenontosaurus s raptory nějakou souvislost? Nemohla ho tam jen spláchnout povodeň? Velké množství důkazů lze nazbírat už při geologickém rozboru. Rozměry, tvar a dokonce uspořádání hornin, které kosti obklopují, mohou povědět hodně. I jestli jsou kosti pohřbené v bahně, písku nebo popelu. To, v jakém stavu jsou kosti nalezeny, nám může napovědět, jak se tam kostra dostala. Jestli byla naplavena nebo pozvolna zaváta pískem. V případě Deinonychů a Tenontosaura bylo dost jasné, že spolu ta zvířata nepřiplula, ale že spolu zemřela. Evidentně šlo o boj s maximálním nasazením. Existovaly přímé důkazy, že šlo o smečkový útok. Jak se paleontologové prokopávali k roztroušeným ostatkům, byl mezi kostmi nalezen skoro tucet raptořích zubů. Tyto důkazy říkaly mnohé. Tenontosaurus byl z půlky sežraný. Vedle všech vylámaných zubů nalezených mezi kostmi Tenontosaura bylo jedním z nejvýmluvnějších důkazů podporujících teorii, že ho raptoři napadli to, že kostry raptorů byly kompletní, zatímco Tenontosaurus byl z půlky sežraný. To je velmi pádný argument, protože Tenontosaura nejen napadli, ale že ho taky žrali. Tenontosaurus byl z půly sežraný, ale všude se válejí mrtví raptoři. Kdo tedy Tenontosaura sežral?
Je to solidní záhada. Máme tu 4 mrtvé raptory, kteří leží vedle napůl sežraného Tenontosaura. Raptoři zahynuli v souboji, tak jak mohli sežrat půlku svého protivníka, když byli mrtví? Odpověď zní, byli mrtví dřív, než on byl sežrán. Bližší ohledání Tenontosaura odhalilo na kostech zářezy a sekance od raptořích zubů. To byl důkaz, že byli ve smečce víc než 4 raptoři. 4 v souboji zahynuli, ale ostatní přežili. Tenontosaura dorazili a sežrali část jeho ostatků. Záhada byla vyřešena. 4 raptoři byli evidentně zabiti, ale ti tvořili jen část větší smečky. Ostatní pokračovali v útoku a nakonec Tenontosaura zabili. To víme, protože na místě zanechali zuby a půlku Tenontosaura sežrali. To z tohoto naleziště činí nejúžasnější objev v Severní Americe. Smečka Deinonychů znamenala ohromnou bojovou sílu. Ale stopy z bojiště prokázaly, že Tenontosaurus nebyl zdaleka bezbraný. Tenhle nějakým způsobem usmrtil minimálně 4 raptory. Pohybovali se šnečím tempem zdaleka, ale nebyli bezbraní. Spoléhali na to, že predátory odradí jejich velikost a odstrašující počty. Jejich skutečná síla tkví ve schopnosti přesouvat se ve stádu. Stádo Tenontosaurů má jinou sílu, dokáže ušlapat k smrti. K dalšímu posílení struktury stáda byl způsob putování založený na postavení v hierarchii, dodnes používané vojenské taktice. Když jdou dinosauři ve stádu, má to pevný řád. Stádo je rozdělené na 3 odlišné skupiny. Skupinu A tvoří vůdci. To může být 1, 2, 3 až 4 dospělí jedinci. Skupinu B pak tvoří většina stáda. Tedy zdraví, dospělí, zdraví, nedospělí a hlavně všechna mláďata. A pak je tu skupina C. To jsou nejstarší příslušníci stáda. Jsou to nemocní jedinci, slabí jedinci a nebo zranění. A jdou v pořadí. Tohle pořadí je dané. Takže Bčka jdou vpředu, Ačka uprostřed a Cčka vzadu. Skupina A vždy v rámci tohoto pořádku zůstává v bezpečí. Stejnou taktiku pozorujeme i u dnešních stádových zvířat. Tak zajišťují zachování druhu. Největší síla tohoto zvířete, ať o samotě nebo ve skupině, spočívala v ohromných rozměrech. I přes závratnou sílu měl ale Tenontosaurus 2 podstatné slabiny. První byl malý mozek. Z porovnání velikosti mozku k velikosti těla vychází, že nešlo o inteligentní dinosaury. V boji ale není vždy všechno takové, jak se zdá. Rozdrcené ostatky 4 raptorů jsou jasným důkazem, že se Tenontosaurus dokázal s těmito útočníky vypořádat. Při pohledu na ostatky je zřejmé, že raptory rozdrtila ohromná váha. Kdyby je Tenontosaurus rozmačkal nohou, jejich těla by vypadala jako palačinky, protože by se veškerá hmotnost soustředila do prostoru nohy. Vzhledem k tomu, že ale jejich těla byla poměrně neporušená, myslím, že je rozmáčkl buď ocasem, nebo spíš vlastní váhou. Mohl Tenontosaurus při souboji rozmáčknout raptora svým ohromným tělem? Aby lépe pochopili, jak se smečkový útok odehrál, začali paleontologové sestavovat scénáře, jak si raptoři tohoto bíložravce vybrali. Nejspíš kořist sledovali. Možná se jeden zvednul, poměřil si je a pokusil se vybrat nejslabšího. Možná je přinutili k běhu a dostali nejpomalejšího. A možná se střídali v nahánění, aby ho vyčerpali. Když už to stačilo k tomu, aby mu jeden skočil na záda, přidali se ostatní a s Tenontosaurem byl konec. Domnívám se, že tato zvířata útočila tak jako vlci. Z různých směrů. Využívala příležitosti Tenontosaura zasáhnout, když upínal svou pozornost někam jinam. Klíčem k úspěchu bylo dostat se k němu, rozdrápat ho a rozervat mu břicho. Pak zaútočili další a další. A on čím dál víc slábnul, až se zhroutil. Pak mohli hodovat. Při útoku smečky raptorů se stádo Tenontosaurů instinktivně rozprchlo.
Osamělý Denontosaurus, oddělený od stáda, musel spoléhat na veškeré zbraně ve svém arzenálu, včetně prostředí. Myslím, že nejlepší způsob, jak mohl přežít, by pro něj bylo dostat se na místo, kde by se k němu útočníci nedostali ze všech stran. Nejbezpečnější postup by nejspíš bylo utéct do hustší vegetace, do pralesa, anebo běžet houštím, aby si před útočníky chránil boky. Ačkoliv vypadají, že jsou víceméně defenzivní, mají přední a zadní končetiny a sílu. I ocas celkově vypadá dost nebezpečně. Domnívám se tedy, že by to všechno při napadení v rychlém sledu použil. Kdyby byl Denontosaurus napaden, předpokládáme, že by se otočil čelem k útočníkovi. Kdyby si dokázal útočníka udržet před sebou, nejspíš by nemohl být zdárně napaden. Nejlepší obranou proti smečce raptorů bylo pohybovat se ve skupinách. Bezpečnost ale nebyla jediným důvodem jejich stádového chování. Věda tvrdí, že migrovali, aby nevyhladověli. Byli poměrně velcí a ve vysokém počtu dokázali všechno odlistit. Vypadalo to, jako by někdo přišel s největšími nůžkami na živý plot a serval každý list na dohled. Denontosauři mají úžasnou sadu zubů, které se dokonale hodí k drcení potravy. Byla to tak dobrá technika, že přežila 70 milionů let. Denontosauři, kteří se pohybovali ve stádu migrujícím za potravou, neměli tušení, co je v pralese čeká. Když tuna čisté svaloviny narazí na 70 kilo hotového pekla, bude na tomto pravěkém bojišti následovat boj na život a na smrt, kde dominují smečkoví zabijáci. Skupina paleontologů v Montaně objeví pravěké místo činu. Odhalí zde stopy po 115 milionů let staré bandě zabijáků. Přirozená síla Denontosaurovi stačila, aby se ubránil samotnému raptorovi. Jak ale bude bojovat proti smečce? Když vás napadne smečka, zásadně to změní pravidla hry. I když jste větší než zvířata, která se vás snaží zabít, velikost pro vás nemusí být výhodou. A Denontosaurovi zřejmě jeho větší síla nestačila k tomu, aby si poradil s řadou útočníků. Denontosaurus je velmi statné, masivní zvíře. Má obrovské kosti, obalené poměrně silnými svaly, aby to ohromné zvíře unesly. Deinonychus bylo nepochybně velmi silné zvíře. Máme ale za to, že měl poměrně křehkou stavbu kostry. Denontosaurus je rozhodně mnohem silnější dinosaurus. Je mohutnější, je to mnohem větší zvíře, statnější, má bytelnější kosti a mnohem víc svalovin. Rozdíl ve velikosti Denontosaura oproti Deinonychovi dokazuje to, že Deinonychové byli nuceni lovit společně, aby měli vůbec šanci ho skolit. Kdyby byl Deinonychus ve skupině, ta by mohla být schopná Denontosaura přemoci, ale bylo by to hrozně nebezpečné. Smečka Deinonychů se samotnému Denontosaurovi spíš vyrovná. Když tedy bude spolupracovat celá kopa Deinonychů, dá dohromady zhruba stejnou fyzickou sílu jako jeden Denontosaurus. Pokud jde o rychlost a mrštnost, měl raptor vzhledem ke své tělesné stavbě navrch. Deinonychus je bez pochyby rychlejší, hbitější zvíře, než je Denontosaurus. Když se podíváme na jednotlivé kosti Deinonycha, jsou docela úzké. Celkově je stavěný tak, aby se dokázal rychle a hbitě pohybovat. Po stránce pohyblivosti je na tom Denontosaurus rozhodně mnohem lépe než všichni ceratopsové i sauropodi. Denontosauři totiž dokážou fungovat jako dvounozí, opřou se o tuhý ocas a mohou se lépe otáčet. Raptoři jsou tak rychlí především díky uspůsobení plic. Když se nadechnou, vzduch jim putuje do plic a ty je pak vytlačují do řady kostí a obratlů. Nakonec vyjde z těla ven otvory v některých kostech. Neplýtvá energií, aby vzduch vytlačoval zpět hrdlem, takže jede stále na plné obrátky.
Deinonychus byl mrštnost sama. Pohyboval se rychle. Prudce se otáčel a hbitě hýbal hlavou a krkem. Máme spoustu důkazů, že to pro Deinonycha bylo hodně důležité. Víme to jak z jeho kostry, tak také podle struktury mozku a vnitřního ucha, které také jeví velmi výrazné známky toho, že pro Deinonycha byly velmi důležité rychlé, poměrně prudké pohyby. Smečka raptorů, vybavených zuby a drápy, byla připravená na souboj. Tenontosaurus vyrovnával skóre mohutným ocasem a vlastním objemem. Tenontosaurus nemá žádné části těla uspůsobené přímo jako zbraně. Má ovšem přirozenou velkou sílu a ohromný ocas. Ten je v poměru k tělu mnohem větší než u většiny jeho býložravých příbuzných. Tenontosaurus má samozřejmě sílu a hmotnost a extrémně dlouhý ocas, který působí velmi mohutně a myslím, že by ho proti Deinonychovi použil jako kyj. Deinonychus má evidentně zbraně raptorů. Ostré drápy na předních končetinách, vražedný dráp na noze a zuby ostré jako břitva. Má typické zbraně raptorů, díky nimž jsou tak nebezpeční. Raptoři byli zrozeni k útočení. S celým arzenálem zbraní, rychlostí a mrštností patřili k nejhrozivějším stvořením zvířecí říše. Tenontosaurus musel dělat všechno, co se dalo, aby útok přežil. Když se masožravec střetne s býložravcem, ve většině případů už má masožravec plno zkušeností s bojem. Býložravci mohou být agresivní, ale nemusí mít zkušenosti. Porovnáme-li býložravce, jako je Tenontosaurus, s masožravcem, jako je Deinonychus, z pohledu bojových dovedností dopadne Deinonychus mnohem lépe. Používá spoustu speciálních bojově zaměřených návyků, které si osvojil, protože musí zabíjet, aby přežil. A zabíjí tudíž poměrně dost často. Tenontosaurus to neměl nutně zapotřebí. Příležitostně se možná musel bránit. A ten, který se nikdy nesetkal s masožravcem, neměl zkušenost žádnou. Tenontosaurus versus Deinonychus je zajímavý typ souboje, k němuž podle nás skutečně došlo. Máme důkazy, že tato zvířata nejen žila ve stejné oblasti, ale že mezi nimi existoval vztah. Jejich ostatky jsme našli promísené. Samotný Deinonychus si možná troufnul na malého nebo nemocného Tenontosaura, ale na dospělého zdravého jedince spíš ne. Jednoduše proto, že Tenontosaurus byl velké silné zvíře a Deinonychus poměrně subtilní a drobné. Pokud chtěl tedy Deinonychus napadnout Tenontosaura, potřeboval pomoc. To, že má Tenontosaurus tak dlouhý ocas, jasně dokládá, že byl určený spíš jako zbraň. Má tedy výborný prostředek k obraně. Znamená to, že toto zvíře přicházelo často do styku s predátory, mělo bojové dovednosti, protože žilo z Deinonychy, takže bylo častou kořistí. Na býložravce mělo tedy velmi dobré bojové dovednosti. A Deinonychus měl skvělé bojové dovednosti. Je to zvíře, které se zabíjením živilo. A čím víc zabíjelo, tím lépe přežilo. A tím zároveň získávalo lepší bojové dovednosti. V nehostinné krajině v Montaně je objeveno místo pravěké bitvy ohromného Tenontosaura se smečkou vražedných raptorů. Na základě forenzních a tomografických důkazů a analýzy chování současných zvířat odborníci předkládají scénář tohoto smečkového útoku, v němž oběť vrací úder. Stádo Tenontosaurů je v pohybu. Tuny burácejících monster pohltí všechno, co jim stojí v cestě. Dnes ovšem mají nezvanou společnost. Dinosauři nemají tušení, že je sledují nejstrašnější, nejnebezpečnější malí dinosauři, jací kdy na Zemi žili. Raptoři, nejhrozivější ze všech dinosaurů, se chystají zaútočit. Jsou rychlí, bystří a vychytralí. Vyberou si nejslabšího člena stáda. Drží si odstup a zpovzdálí pozorují stádo.
Chtějí si vybrat nejefektivnější cíl. Nepřiřítí se jen tak a nenapadnou prvního dinosaura, kterého najdou. Mohl by to být zcela zdravý dinosaurus, který se jim dokáže ubránit. Jakmile si vyberou kořist, zaútočí a tento Tenontosaurus bude v průšvihu. Očima zaměří cíl. Rozhýbou se pomalu, rozvážně, neslyšně, až na sykot jejich dechu. Raptoři jsou tak velmi nebezpeční, protože jsou stavění jako ninjové. Jsou rychlí, silní, mrštní a mají zuby ostré jako břitva, navíc zahnuté dozadu. Když se do vás zakousne zvíře se zuby zahnutými dozadu, vyrve vám kus masa z těla. Oni však stojí proti mnohem většímu protivníkovi, takže musí pracovat v souhře. Raptoři se nejprve vyřítí v naději, že stádo překvapí. Když se jim někoho podaří separovat, mají větší šanci ho dostat. Vyděšené a zmatené stádo se splaší. Jejich ohromné nohy vydávají ohlušující zvuky. Dělají to ze dvou důvodů. Za prvé chtějí utéct před útočníkem. Druhým důvodem je ale to, že se při běhu odhalí nejslabší jedinec ve stádě a právě na něj se pak predátoři zaměří. Raptoři vyrážejí ze všech skrýší. Smečka jedná koordinovaně, podobně jako to při lovu dělají dnešní vlci. Vyrazí ze svých skrýší a jejich úkolem je způsobit co největší zranění. Raptoři vyrazili ze všech stran najednou. Vyskakují místy až 3 metry do vzduchu. Deinonychové jsou rychlí, mrštní a velmi pohotoví predátoři. Tenontosaurus je velmi těžké, pomalé, těžkopádné zvíře. Má navíc 2 zásadní slabiny. Za prvé, nechráněný krk. Nemá žádné brnění a právě krk je jedním z míst, na která se deinonychové zaměří. Za druhé, jsou to nechráněné boky. Bok Tenontosaura je jako obrovský billboard s velkým terčem s nápisem Zasáhni zde. Deinonychové nepochybně zaútočí na nechráněné boky. Když se jim podaří proříznout tlustou kůži na boku a odhalit vnitřnosti, Tenontosaura to oslabí a vyřadí ho to ze souboje dřív, než vůbec začne. Tenontosaurus instinktivně klade odpor. Jsou neškodní, ale nejsou bezbraní. Mají mimořádně dlouhý ocas. Měří skoro stejně jako zbytek jejich těla. Ocas funguje jako baseballová pálka. Všechny obratle ocasu spojují propojující tyčky, které ho zpevňují. Nemůže jim kroutit jako krokodýl, ale je to zbraň. Jedno máchnutí ocasem smečku rozpráší. I když je Deinonychus hrozivý a má nebezpečné zbraně, má nicméně velmi lehkou stavbu kostí, jako pták. Přímý zásah ocasem může být jeho smrt. Drápy na předních i zadních končetinách se mohou při souboji snadno zlomit. Ačkoliv má nebezpečné zbraně, musí být při jejich použití opatrný. Ostatní raptoři se stáhnou, aby se přeskupili. Pak zaútočí znovu, ze všech stran. Jedné z nejoblíbenějších metod útoku raptorů říkáme seknout a utéct. Přiřítí se, seknou předními drápy, aby zvíře poranili a pak utečou do bezpečí. Nechají kořist pomalu vykrvácet. Problém je, že Tenontosaurus má tak tlustou kůži, že mu tohle příliš neublíží. Je to jako jít na nosorožce s vidličkou. Skončí to ohnutou vidličkou a naštvaným nosorožcem. Raptoři rychle zvýší sázky. Smrtící nečekaná hrozba s jediným cílem – zabít. Zarijí přední drápy hluboko do kůže a nepovolí. Zvednou nohu, 2 prsty ohnou dolů, čímž se vysune vražedný dráp a začnou do Tenontosaura řezat. Raptor zasadí vražedným drápem tvrdou ránu. Tenontosaurus zahájí nečekaný protiútok.
Jakmile mu Deinonychové skočí na záda, Tenontosaurus se převalí, aby je svou vahou rozdrtil. Je to jako když vás přejede tunový nákladák. Kosti prasknou a zlomí se jako tuška. Další dva raptoři zůstali mrtví, zatímco zraněný Tenontosaurus pořád stojí. Raptoři ztrácejí mnoho členů smečky. Tenontosaurovi se daří odrážet jeden útok za druhým. Nezabralo seknout a utéct, ani plná konfrontace. 1000 kilo Tenontosaura proti 70 kilům raptora, to není rovnocenný boj. A on je drtí. Raptoři jsou nuceni se stáhnout. Schyluje se k silné bouři a snáší se noc. Nebudou Tenontosaura pronásledovat, nechtějí, aby zůstal ve střehu. Počkají tedy, až se setmí a stopy jeho krve je k němu dovedou. Tenontosaurus je slabý, krvácí a hledá úkryt. Jedinou naději, že by vás neživí. Uvědomí si, že mezi stromy nebudou mít Deinonychové takový manévrovací prostor. Najde větší les, vběhne do něj a doufá v to, že se přes noc nic nepřihodí. Pro raptory je však tma důvěrný přítel. Nyní nasadí svou nejúčinnější a nejefektivnější metodu lovu, noční vidění. Scéna je připravená. Závěrečný zničující souboj se blíží. A tato bitva může mít jediný výsledek. Vítěz bere vše. Smečka krvežíznivých raptorů si vybrala za cíl tunového Tenontosaura odděleného od stáda. Aby tento střet na život a na smrt přežil, musí se spolehnout na vlastní velikost. Raptoři kontrují lstivostí, rychlostí a počtem. A ještě jednou výhodou. Mají výborné noční vidění. Jak se z dálky blíží bouře, raptoři si uvědomí, že mohou využít burácení, které přehluší jejich kroky a kmitání nohou. Přiblíží se k závěrečnému útoku. Rychlými, nevyzpytatelnými pohyby a inteligencí ohromného dravého ptáka zahájí smečka konečný útok. Uspořádání tohoto místa hraje Deinonychům dokonale do karet. Za Tenontosaurem je vysoký val. To je ideální základ na protichý vzdušný útok. Prostředí raptorům také nahrává. Tenontosaurus je nyní vydán na milost nemilosrdným útočníkům. Napadený Tenontosaurus musí maximálně napnout všechny smysly. Zrak je totiž nutné, aby viděl, odkud útok přichází. Rozhodně je důležitý sluch, protože začíná být tma. Potřebuje slyšet, kde útočníci jsou. A životně důležitý je také čich, neboť mu umožňuje přijít na to, kde může ve tmě raptory očekávat. Tenontosaurus, uvězněný v hustém porostu, je bezmocný. Obrovská hmotnost i mohutný ocas jsou mu k ničemu. Raptoři vyrážejí do akce se vzrůstající intenzitou. Teď se jim daří zarýt mu drápy hluboko do boku. Předními drápy se na něm drží, ale je to vražedný dráp na nohou, kterým se zarýjí hluboko do masa. Když Tenontosaurovi rozpářou bok, vyvalí se z něj na zem vnitřní orgány. Útok se stupňuje. Raptoři už teď naprosto šílí. Tenontosaurus po celou dobu toho úděsného útoku bojuje a podaří se mu zabít ještě 4 příslušníky raptoří smečky. Po vyčerpávajícím úsilí ale nakonec tento dinosaurus ztratí vědomí a padne k zemi. Raptoří alfa samec popadne kořist za krk a začne mu drtit průdušnici. Zbývající raptoři toho využijí a začnou požírat vnitřní orgány Tenontosaura.
Jako smečka vlků zápasí deinonychové o nejlepší části. Rychlost, inteligence a lstivost raptorů je na těžkopádné zvíře přes příliš. Alfa samec uplatní svou dominanci, odsune konkurenty a vybere si při této hostině z vnitřností tenontosaura ta nejchutnější sousta. V dálce ještě stále burácejí hromy. Najednou vše utichne. Bouře pomine. Po celé krajině se opět rozhostí naprosté ticho. Tenontosaurus byl větší a rozhodně těžší. Nemusel nezbytně udělat chybu. To, co ho skolilo, bylo množství. Jeden dinosaurus i tak velký jako Tenontosaurus nemůže odolat náporu smečky raptorů. Smečkové útoky raptorů budou pokračovat miliony let. Pak se jejich svět najednou otřese a zmizí. Nikdo neví přesně, co se stalo, ale dnešní vědci poskládali alespoň část této skládanky. Vyhynutí pochopitelně není něco, k čemu dojde pouze jednou. Dochází k němu neustále znovu a znovu. Žádný dinosaurus například nevydržel déle než 2 miliony let. A každý druh vyhynul v jinou dobu. S vyhynutím je to tak. Je samozřejmě velmi zlé pro zvířata, která vyhynou, ale otevírá nové možnosti pro spoustu dalších zvířat a rostlin. A v zásadě, když jeden druh zmizí, jiný druh se zase vyvine a promění a zaujme v daném ekosystému, respektive prostředí, jeho místo. Během období střední křídy se životní prostředí měnilo. Tyto změny můžeme vypozorovat u exemplářů fosilních rostlin. Dinosauři jako Tenontosaurus a Deinonychus se s těmito změnami z nějakého důvodu nedokázali vyrovnat a nahradili je jiní, kteří se do nového prostředí lépe hodili. Dlouho před naším věkem se po zemi potulovali smečkoví zabijáci, kteří lovili a zabíjeli 10x tak velká zvířata. Důkazy nalezené o 115 milionů let později o tom podávají svědectví. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.